podstatě mi to připadalo, jak my jsme tady dneska měli připravený zápas a nic se neděje, takže nebylo to ani souboj o první místo, takže trošku zklamání, ale nedá se nic dělat. Kvalita Třeboradí dneska byla velká a s tou jsme se prostě nedokázali vyrovnat po celý zápas. Se jsme tam nějakou šanci měli, ale v podstatě bez kvality se asi fotbal hrát nedá větší. No tak dneska jsme podali velice solidní výkon oproti posledním zápasům, který jsme nezvládli gólově. Dneska jsme měli, řeknu, 6-7 šancí, z toho jsme 5 dali. Minulý zápasy jsme měli 5-7 šancí, nedali jsme žádnou. Takže jsme dneska zvítězili, myslím si, že jsme byli celý zápas lepším týmem. Dobrá taktická hra, kombinace, nepustili jsme, Motorlet mám pocit, že neměl ani jednu šanci, čili byli jsme výrazně lepší a zasluženě jsme dneska zvítězili. Tak zápas se mi hodnotí docela špatně, protože jsme prohráli 5-0, šli jsme do toho, že nám stačí bod k tomu, aby jsme udělali titul, ale bohužel jsme dostali hned v první minutě gól po centru, což je hrozná škoda a bohužel už jsme nedokázali s tím nic udělat, pak jsme dostali druhý gól na 2-0 a dneska nebyla ta kvalita na naší straně, aby jsme to dokázali otočit. Třeboradice byli si po všech směrech lepší než my a my jsme si sice nějaký šance za stavu 2-0 dokázali vytvořit, ale nedokázali jsme je proměnit a tím se určil ráz celého toho zápasu. No tak, samozřejmě se mi to hodnotí dobře, byli jsme lepším soupeřem, my jsme vlastně každý zápas lepším soupeřem, akorát jediný problém, který náš je, tak že neproměňujeme branky a dneska se nám to povedlo a zvítězili jsme. No, tak první matchball jsme ztratili, máme ještě jeden matchball. Každopádně nervózní ani nejsem, jako může se stát cokoliv, ale doufám, že se nám podaří ten jeden bod uklohnit příští zápas, no uvidíme, no. Doufám, že budeme ve větší kvalitě, než jsme byli dneska, že to nějakým způsobem dokážeme zvládnout, že se na to soustředíme. Se na ten poslední zápas soustředíme a bylo by to škoda, kdyby nám to uteklo. Uvidíme dál. Ještě uvidíme to poslední kolo. Vždycky je, každý zápas je od začátku 0-0, čili může se stát cokoliv. Mrzí mě jenom to, že jsme to minulý týden tady nezvládli s uhelnými skladami, kde jsme, jak říkám, jsme měli 7 tutových šancí nebo 6. Do prázdné brány jsme neuklidili a budeme doufat. Třeba se stane zázrak a Motorlet po dnešní lekci, po dnešní tady přídělu se jim rozklepou kolena, třeba ztratí. Otázka, i když u Motorletu nevíme, jaká bude sestava, tam je každý jeden jiná. Takže. Máme to všechno ve svých rukách a stačí nám, aby jsme zahráli dobře a víme, že Vršovice můžeme porazit, takže vůbec se nebojím, že by to mělo vliv na náš zápas příští týden. Příští týden, no doufám, že stejně jako dneska, no, že vyhrajeme a uvidíme, jak bude hrát Motorlet a uvidíme. Uvidíme podle Ačka, no. Ale určitě divize není aktuální, 100%.